Takže dobrý den z učebny 1. Budu pokračovat v operačních zesilovačích. Minule jsme si řekli něco o historii operačních zesilovačů, dneska se už budeme bavit o tom, jak fungují. Představíme si operační zesilovač. Který má dva vstupy, jeden výstup a zem. Na vstupech bude napětí označeno znamínkem U1 plus na plusovém vstupu, tedy neinvertujícím, a U1 minus na invertujícím vstupu. Na výstupu pak bude U2. Mezi vstupy pak tedy bude napětí, které mohu označit delta U1. Podle základního vzorce pro zesílení jakéhokoliv dvojbranu, tedy i zesilovače, víme, že U2 se rovná A krát U1, v tomto případě A krát U1 plus minus U1 minus. Což mohu zapsat jako A krát delta U1. Víme, že zesílení A operačního zesilovače nabývá hodnoty nekonečno. Takže U2 by nám vyšlo nekonečné při jakémkoliv vstupním napětí delta U1 větším než 0. V případě, že tedy mezi vstupy vnutíme operačnímu zesilovači natvrdo nějaké napětí, tak operační zesilovač ho vynásobí nekonečném, na výstupu má teoreticky nekonečné napětí a v reálu tam dochází k limitaci, to znamená na výstupu se objeví kladné nebo záporné napájecí napětí. I toto se v některých aplikacích používá. Ale pokud se na to chceme podívat jako na zesilovač, podíváme se na tuto rovnici a vydělíme to hodnotou A a vyjde nám U2 lomeno A rovná se delta U1. Tak, jaké nám vyjde U1? Pokud je A nekonečné, měli bychom správně použít limitu, takže by to byla limita pro A jdoucí k nekonečnu z U2 lomeno A. U2 lomeno nekonečném v limitě 0 rovná se 0. Jinými slovy, pokud tomu operačnímu zesilovači nevnutíme to napětí, tak on má na svém vstupu, tedy mezi svým neinvertujícím a invertujícím vstupem, má vždycky nulové napětí. Obvykle to je v případě, že má zavedenou nějakou zpětnou vazbu. Tak, takže z toho budeme vycházet při dalších výpočtech. Operační zesilovač v zapojení s libovolnou zpětnou vazbou má mezi svými vstupy vždy nulový rozdíl potenciálu. Toho se chytneme dál. Já si teď smažu tabuli. Tak a můžeme přistoupit k popisu a odvození základních zapojení operačních zesilovačů. Mezi základní zapojení patří invertující a neinvertující zesilovač. Začnu tím invertujícím, který je jednodušší. Invertující zesilovač. Tak, nejdříve zapojení. A je tam zpětná vazba z výstupu do invertujícího vstupu, to znamená v zesilovači se obrátí fáze, ve zpětné vazbě nikoliv, tedy jedná se o zápornou zpětnou vazbu. R2, R1. Tak, na vstupu máme napětí U1, na výstupu U2. Podle toho, co jsem tady říkal před chvílí, tak mezi vstupy operačního zesilovače je nulový rozdíl potenciálů. Tedy tento bod je na stejném potenciálu, jako je společná zem. Tím pádem do toho zesilovače dovnitř nepoteče žádný proud. Z toho vyplývá, že veškerý proud, který teče do vstupu I1, musí téci dál do odporu R2, protože tady dál žádný neteče. Jestliže tady je nulový rozdíl potenciálů, znamená to, že na tom odporu R1 je plné napětí U1. Stejně tak napětí U2 musí být celé na odporu R2, protože
levý konec odporu R2 visí na nulovém potenciálu, tedy tady. Takže takhle je U2. Protože napětí a proud teče, mají opačné šipky, tak bych mohl ještě udělat šipkou doleva proud minus I1. Tak a teď už si můžeme udělat poměr. I1 rovná se U1 lomeno R1 podle Ohmova zákona, ale to se také rovná U2 lomeno R2, ale byl by to proud minus I1, mají opačný směr, takže to minus připíšu sem. Tak, teďko bych potřeboval vztah U2 k U1, to je celkové zesílení A, které se rovná U2 k U1. Pokud to podělím U1 a vynásobím R2, tak dostanu vztah minus R2 k R1. A toto je základní vztah pro invertující zesilovač. A ono to opravdu funguje, pokud si koupíte operační zesilovač asi tak za 9 korun. A v nějaké stavebnici k němu přidáte dva odpory, třeba 5 kOhmů a 1 kOhm, tak to opravdu bude mít zesílení velmi přesně 5. A navrhne to v podstatě každý podle tohoto vzorce, čili návrh takovéto zapojení oproti návrhu třeba jednotranzistorového nebo nedej bože více transistorového zesilovače je neskutečně jednoduchý a primitivní. Jak to bude se vstupním a výstupním odporem? Vstupní odpor Rin, tak mezi vstupem a nulovým potenciálem je právě tento odpor. Takže to musí být přímo vstupní odpor. Výstupní odpor jde přímo z operačního zesilovače a tudíž je z definice nulový. Pokud bychom chtěli jiný odpor než nulový, tak ho tam musíme dát do série. Zapojení by pak vypadalo následovně. Tady by byl vstupní odpor Rin, což je odpor R1. Operační zesilovač. A tady bych připojil nějaký výstupní odpor Rout podle toho, jaký bych tam potřeboval, pokud bych chtěl mít větší než nulu. Takže takhle by vypadalo zapojení. Jak by vypadal početní návrh, například při zadání, navrhněte zesilovač se zesílením 10, vstupním odporem 10 kOhmů a výstupním odporem 100 Ohmů. No tak má-li být zesílení 10, tedy ve skutečnosti minus 10, obrací to fázi, no tak R2 by musel být 10x větší než R1. Vstupní odpor podle zadání 10 kOhmů, tenhle odpor by tedy byl 100 kOhmů a výstupní by byl těch 100 Ohmů. Výpočet hotov velmi rychle, trvalo mi to jen několik vteřin. Tak, teď si smažu tabuli a můžeme pokračovat. Dalším základním zapojením je neinvertující zesilovač. Zase nakreslím zapojení. A zpětná vazba opět musí být záporná, takže vstup sice vede do neinvertujícího vstupu, což vyplývá už z názvu, co ten zesilovač má dělat, ale zpětná vazba musí vést do minusového invertujícího vstupu. R1, R2, vstupní a výstupní napětí. Tak. Mezi vstupy operačního zesilovače předpokládáme podle úvodu mé dnešní přednášky, že je nulový rozdíl potenciálu. Pokud se podíváme podle druhého Kirchhoffova zákona tuhle smyčku, tak nám musí vidět, že U1 rovná se 0 plus U1, tedy U1 bude i na tomto odporu. Pokud by někdo chtěl v základním tvaru minus U1 plus 0 plus U1 rovná se 0, platí. Tak, a teď se podívejme na tyto dva odpory, které tvoří odporový dělič. My známe napětí na jejich sériové kombinaci U2 a známe napětí na dolním z nich U1 na R1. Já ten dělič nakreslím vedle.
A můžeme si pro ně napsat vztah. Celkové zesílení tohoto zesilovače A se musí rovnat U2 lomeno U1. No a U2 ve skutečnosti je R2 plus R1 krát I. U1 je pouze R1 krát I a proudy se nám vykrátí. Konec konců odvození děliče už jsme dělali mnohokrát. Takže vychází takovýto vztah, který je dobré si zjednodušit tak, že to R1 ku R1 pokrátím na jedničku a vyjde mi, že se to rovná 1 plus R2 lomeno R1. Čili opět primitivní vztah, podle kterého umíme ten zesilovač bezproblémově navrhnout. Vstupním odporem tohoto zesilovače tentokrát je nekonečno, protože přívod vede přímo na operační zesilovač a ten má z definice nekonečný vstupní odpor. Pokud bychom chtěli menší než nekonečný, musíme ho tam připojit paralelně. Takže tady může být volitelně odpor R in, volitelný. Pokud bychom chtěli výstupní odpor větší než nula, tak se zařídíme stejně jako u invertujícího zesilovače. Zařadíme ho sem do výstupu a tady bude volitelný R out. Takže máme druhé základní zapojení a podíváme se, co by se stalo, kdybych odpor R2 dal nulový a odpor R1 nekonečný. Tady odpor R2 bych nahradil vodičem a odpor R1 bych odstranil. Tak, zase mi zvoní, stejně jako při minulé přednášce. Počkáme, až dozvoní. Tak, výborně. A v tom případě, podle vzorce, R2 by bylo 0, R1 nekonečno. 0 lomeno nekonečném je 0. Celkové zesílení by bylo 1. Jednotkové zesílení už víme z transistorových zesilovačů, že má speciální zesilovač, který se jmenuje napěťový sledovač. Napěťový sledovač by tedy měl následující zapojení. Tak, teď mažu tu tabuli tak rychle, že si ani nemusím vypomoct nějakým videotrikem, protože vy to vydržíte, než to smažu. Máme smazáno. A podíváme se na zapojení sledovače. Jak už jsem říkal, jedná se o neinvertující zesilovač, kde odpor R2 máme nulový, tedy tam je vodič. Odpor R1 je nekonečný, tedy tady prostě chybí. Takže druhý vodič bude takto. Tak, tohleto zapojení se tedy nazývá sledováč, protože AU se rovná 1 plus R2 je 0, takže 0 lomeno R1 je nekonečno, lomeno nekonečném, no a to se rovná 1. A to je zesílení napěťového sledovače. Vstupní odpor je nekonečný, podmínka sledovače, výstupní odpor R out je nulový, výstup je přímo z operačního zesilovače. Zase jako v předchozích dvou případech, mohl bych ty odpory upravit, pokud bych chtěl, ale speciálně v případě sledovače jsou tyto odpory přímo požadovány. Takže to dopadne takto. Co se týče napájení operačního zesilovače, tadyhle se možná někdo diví, že tenhle ten drát vede úplně mimo. Tenhle ten drát je vlastně společnou zemí, protože všechny operační zesilovače jsou napájeny z takzvaného symetrického zdroje. Tak, jak vypadá symetrický zdroj pro napájení operačních zesilovačů? Jedná se o dva zdroje v sérii. Buď to může být elektronický zdroj, nebo třeba dvě baterie. Dva stejné zdroje v sérii, kde horní konec vede na napájecí vstup operačního zesilovače plus UC
a dolní konec vede na napájecí vstup minus UC. Propojení mezi těmi zdroji pak vede na společný vodič, který můžeme označovat buď jako společný jako zem, nebo jako GND, ground, nebo nějak jinak. Říká se mu společný vodič nebo zem. Takže to by bylo, co se týče operačních zesilovačů. Já vás zdravím u vašich obrazovek. Navážu na to ještě třetím videem o operačních zesilovačích a to budou další zapojení s operačními zesilovači, vycházející z invertujícího a neinvertujícího zapojení. Děkuji za pozornost.